alternativa k nete application prezentér, protože mě takový to, jak jsem se obešel bez prezentérů, přišlo takový trošku hejtování. Jako, že bych příště přišel, jak jsem se obešel bez nete, nebo tak. Takže radši jsem zvolil trošku jiný název. A tady vidíte ještě jeden název, Curious, protože já tomu interně říkám Curious. Já jsem prostě začal jakýsi experiment nějakého vlastního pohnutí a potřeboval jsem to nějak pojmenovat, abych prostě měl nějaký jmenný prostor pro ty třídy a tedy. A přemýšlel jsem teda, co s tím, no, co to vlastně píšu, je to nějaký experiment, je to takový trošku zvláštní, divný, je to vlastně taková kuriozita, jo, to je přesně ono, je to kuriozita. Takže bych i chtěl říct, že to, co vám tady budu tak nějak povídat, berte to jako takovou prostě alternativu. Já nemůžu říct, že bych to někomu doporučoval v tuhle dobu, protože je to hodně čerstvý. Já sám se s tím tak jako hraju, ale myslím si, že třeba nějaká inspirace by z toho vzniknout mohla, možná by se vám ten přístup mohl zalíbit. Já bych teda chtěl povědět, jak jsem k tomu nějak dospěl, proč jsem se do tohohle experimentu pustil. Já mám to štěstí, že ve své práci nemusím udržovat nějakou kontinuálně nějakou starou aplikaci, ale mám šanci začínat každý rok několik nových a nových aplikací, projektů a já se přirozeně snažím, aby každá ta další aplikace prostě byla lepší a lepší. Tak jakoby piluju ten styl, jakým ty webové aplikace vyvíjím. Vždycky, že jo, člověk piluje nějakou tu vrstvu, tak jako přirozeně. Takže já jsem první, co jsem prostě piloval, byla ta modelová vrstva. To je prostě spousta let zpátky. Nete, že jo, nemá žádný výchozí řešení modelů, což prostě pro mě byl obrovný průšvih. Já jsem se v těch modelech hrozně topil a byla to strašně trnitá cesta. Nějak si vypilovat, jak budu psát ty modely. Asi v žádné jiné oblasti v mém životě jsem si neprošel tolik slepých cest, jako s modelama u webových aplikací. Trvalo to hrozně dlouho, než jsem teda pochopil, že třeba objektově relační mapování, že je poměrně výhodná cesta. Trvalo strašně dlouho, než jsem pochopil, že doktrína je dobrý ORM-ko. Trvalo to tak dlouho, že jsem dřív stihnul napsat Lean Mapper, což je ORM, který mi vyhovuje víc osobně než ta doktrína. Potom teda jsem v podstatě, když jsem si nějakým způsobem vypiloval ty modely k nějaké své představě, tak ty pohledy, že jo? Pohledy to jsou víceméně v těch webových aplikacích šablony, tam se to odvíjí od toho šablonovacího systému a vnete je prostě laté, tak co na tom chcete pilovat? To je prostě perfektní šablonovací systém, krásně se používá, takže to jsem měl tak nějak vyřešit. No a s postupem času mi tak nějak začalo jako vrtat v hlavě, co bych mohl udělat s těma prezentérama nebo s těma kontrolérama. Mně v podstatě se moc jako nelíbily, ať už jsem zkoušel cokoliv, tak jsem s tím furt nebyl spokojený. Vnímal jsem takový ty problémy těch prezentérů v nete, že jsou to obrovský třídy, které prostě mají spoustu zodpovědností. To tak prostě je, že v nete existuje takovýhle krásný interface, což je prostě výborný nápad, že prostě ten prezentér má umět se spustit a víc řešit nemá. Bohužel nějaká výchozí implementace, prostě to je třída, která tady jsou vypsané všechny veřejné metody, které má, které někde podědila a je z toho jasně patrný, že ten prezentér toho řeší neskutečně hodně, řeší to určitě víc, než by toho ideálně řešit měl a proto z toho vyplývá spousta negativních takových věcí. Těch metod je asi 108 a to tam ještě nejsou veřejný proměny. Já jsem teda, jo, tadyhle ještě tenhle ten obrázek, možná to znáte z dokumentace nete. To je takový hrozně vtipný obrázek, já když jsem vlastně z nete začínal, tak já jsem tomu diagramu vůbec nerozuměl. Já jsem vlastně netušil, co to jako vyjadřuje, co je tím myšleno. Pak jsem trošku zmoudřel, tak jsem to jako teda pochopil, začal jsem tomu rozumět, že to je vlastně nějaká ta dědičná hierarchie. A jak jsem s postupem času ještě víc zmoudřel, tak jsem tomu zase přestal rozumět. Takže jsem si říkal, proč to tak je, jo, teď to prostě je takový zvláštní. No a já jsem teda přemýšlel, kudy prostě z toho ven. Já jsem si říkal, no, pokoušet se rozmotat ten prezentér,
Upřímně řečeno, moc jsem se z toho neviděl, vím, že se o to pokoušeli jiní. Já jsem si říkal, zkusím něco třeba úplně alternativního a uvidíme, co z toho prostě vzejde. Takže v podstatě vzniklo to Curious jako takový úplně můj interní experiment. Já bych vám chtěl tak nějak přiblížit teda tu základní myšlenku a pak nějak ukázat to v praxi. No. Tady jsem si prostě úplně náhodně nějakou prostě webovou stránku, takovou nějakou testovou prostě, znáte, vybral, na který bych vám chtěl ukázat to smýšlení, jaký jsem absolvoval. Když potřebujete vygenerovat takovouhle stránku, prostě prohlížeč vás požádá o tuhle stránku, tak vy musíte nějakým způsobem vyrobit. Tam jsou prostě na té stránce nějaký prvky. Že? Tady jsem si prostě zvýraznil nějaký logo toho webu, nějakou globální navigaci, nějaký obsahy, co jsou na té stránce. A já prostě tohle všechno musím nějakým způsobem vyrobit, prostě načíst té databáze, naplnit to do té šablony, blablabla, vyrenderovat, poslat tomu klientovi. Co kdybych ten web vnímal úplně jako takový pucle, který já prostě složím a potom pošlu tomu prohlížeči. Takže já prostě si ty jednotlivý dílčí úkony, které musím udělat pro to, aby ta stránka vznikla, ten výsledek vzniknul, já si je rozdělím do nějakých jakoby fragmentů a řeknu prostě, že pro získání tyhle stránky prostě musí proběhnout tyhle fragmenty prostě v tomhle pořadí a když to všechno proběhne, tak já prostě vím, že mám třeba připravenou nějakou šablonu, kterou jenom vyrenderuju a pošlu tomu klientovi, jo. A já si prostě třeba takhle každý ten fragment, já tomu pak říkám fragment, pojmenuju a ten prostě v tom systému funguje jako taková samostatná jednotka, která prostě má něco na starost. Má na starost třeba zinicializovat globální navigaci, nebo má na starost prostě načíst databáze, ten hlavní článek atd. Může mít na starost hrozně různorodý věc, třeba ověřit oprávnění uživatele, jestli prostě tu stránku může vidět nebo ne, přesměrovat ho někam atd. No a to je v podstatě takový jádro toho, jak taková ta hlavní myšlenka, se kterou jsem do toho šel. Já jsem teda přemýšlel, jako, jak to teda naimplementovat. Já jsem si řekl, dobře, tak asi ty fragmenty to budou prostě, že jo, nějaký třídy atd. Bude tam nějaký třeba rozhraní. A pak jsem si říkal, no lopitle, nepřidělávám si potom jenom práci. Jako, já prostě tam v takovýchhle jednoduchých fragmentech v podstatě nevyužiju potenciál toho objektově orientovaného programování. Prostě rádi. Budu muset, když tam těch fragmentů budou desítky, tak tam budu mít takovýhle malinkatý třídy. Nebude to úplně pohodlný. Co kdybych to vzal ještě jednodušeji? A co kdyby prostě ten fragment vypadal třeba nějak takhle? Prostě nějaká funkce, která si žádá, nebo říká si, na čem jako závisí. Prostě ten fragment deklaruje, co potřebuje k tomu, aby vykonal tu svoji práci. Potom prostě tu práci vykoná a víc už prostě neřeší. A jenom v nějaké anotaci je prostě řečeno, jak se ten fragment jmenuje a je tam prostě řečeno v tom řetězu, kam prostě patří. Jo? Kam ten prostě fragment, kdy se má spustit. Tak jsem si právě říkal, jo, to by mohlo fungovat. A já prostě potom můžu mít třeba v jednom souboru, já nevím, 10 nějakých souvisejících fragmentů, v jiném souboru prostě, já nevím, kolik dalších, a nebudu muset psát proto ty třídy, že jo, bude to znamenat výrazně méně psaní. A hlavně, myslím si, že mě to pak bude jako motivovat k tomu, v tom prostě mít je maličký, ty fragmenty. Opravdu všechno tu práci dělat někde jinde a v těch fragmentech jenom to prostě skládat jako takový pucle dohromady. Takže jsem teda tohlesto jako nějak si řekl, tak by to možná mohlo fungovat. A já teda, když mi tady podřídím mikrofon. Tohlesto on běží. Já ho tady budu proklikávat, je to prostě web, nepoznali byste, prostě jestli běží na nějakém VCčkovém frameworku, nebo neběží, prostě všimněte si, že je tu nějaká navigace, mění se tady nějaký titulek, je tam nějaká 404, poslala by mi normálně HTTP status. A ten v podstatě web běží na tomhle tom systému, jaký jsem teďkon popsal. Já bych vám tenhle chtěl ukázat teďkon, ještě než budu tady vrtat do těch detailů, z jakých takových částí se teda ten systém zhruba skládá. Tohle je prostě nějaký úplný srdce toho systému, té knihovny. Ono je to v podstatě hrozně jednoduchý, je to pár nějakých tříd.
já mám nějaký fragment. Ten fragment prostě reprezentuje to, co jsem tady popisoval. Nějaký prostě dílčí, nějaký kousek, který se má vykonat, může se spustit. Ty fragmenty jsou shromážděny v nějaké kolekci. Tady ta Fragments Factory v podstatě proskenuje nějaký soubory, kde ty fragmenty hledá, vyrobí, že jo, vyrobí tady tu kolekci těch fragments. A potom tady existuje nějaký router, který v podstatě dostane, on dostává NetHttp request, z toho vlastně určí, který ten fragment se má vykonat. On ten router v podstatě udělá to, že teda vyrobí prostě nějaký application request, který zapouzdřuje nějaký ten fragment, který je žádaný, a nějaký stav. Ten stav se tam standardně dostane prostě z query stringu v URL adrese. Takže já v podstatě, když mi přijde nějaký požadavek, tak já ten na základě toho routeru jsem schopný zjistit, jako jaký ten fragment se má vykonat. Spustí se prostě ten fragment, funguje to tak, že ten fragment, když se zavolá Toran, takže on si jakoby volá postupně, že se volají všechny ty fragmenty, které jakoby předcházejí, a ve výsledku já prostě vím třeba, že mám hotový, připravený nějaký pohled, který pak můžu jenom vykreslit a poslat tomu uživatelovi. Potom tadyhle je třeba nějaký, jenom jsem ho tadyhle zakreslil, nějaký linker, což je potom knihovna, která slouží, nebo teda knihovna, třída, která slouží ke generování těch URL adres, kdy já jí prostě té metodě dám jméno toho fragmentu a nějaký prostě parametry. Tadyhle já se teda zaměřím na ten web a ukážu vám, co prostě tam teda všechno jakoby funguje, co to umí, co to prostě ještě neumí. Já jsem si samozřejmě musel znovu naimplementovat spoustu věcí, které právě ten prezenter v nete řeší. Generování odkazů jsem tady nějakým způsobem už teda zmínil, že tam je nějaký ten linker, je to velmi jednoduchý. Prostě vezme se ten router, a zjistí se, že jo, zase podobně jako v nete, jaká to URL adresa reprezentuje nějaký ten fragment, nějaký ty parametry. Co je třeba už trošku zajímavější, je komponentový model. To je prostě věc, která v tom nete je, bych řekl, na velmi vysoké úrovni. Nevím, jestli to má ekvivalent ještě v nějakém jiném frameworku. Moc se mi líbí, jak tam jsou prostě řešené komponenty. Tak já jsem si řekl, dobrý, to se mi líbí, tak to prostě si musím zkusit taky naimplementovat. David kdysi prezentoval komponentový model na kávovaru nebo na automatu na kávu, jestli si to pamatujete, tak tohle je vlastně jeho úplně funkční analogie v téhle knihovně. Všimněte si, že tady mám nějaký kávovar a tadyhle já teda, ono, ta URL adresa je malá, tak aby byla vidět, tak já ji tady ještě jednou vypisuju. Tady v podstatě funguje nám ta komponenta úplně stejně, jako jste zvyklí v nete. Když byste koukali dole, tak ono to opravdu vede na nějaký signál, jakoby signál, potom se skončí vždycky na nějaký stavový URL adrese. Takže třeba tuhle záležitost já jsem do toho systému implementoval, a když byste se pak podívali třeba na GitHub, na ty zdrojáky, tak zjistíte, že je to hrozně jednoduchý, že je to na pár řádků, tohle je v podstatě jenom nějaký sklad těch komponent, takhle vypadá prostě nějaká základní třída pro ty komponenty, a pak se tam pracuje ještě s tím stavem. Jsou to velice jednoduché třídy a svým způsobem řeší všechno, co jsem tak jako považoval za podstatný. Řeší se tam, že je tam třeba nějaký defaultní stav těch komponent, který se samozřejmě pak do té URL adresy nevypisuje. Abych ukázal, co třeba dá to umí, tak to je taková zajímavost. Tadyhle třeba to je ten kávovar a já můžu, že jo, nějakým způsobem ho ovládat a můžu tam přidat třeba další. Takže to řeší nějaký dynamický přidávání těch kávovarů. Tady zase teď, když jako tam házím ty mince, tak si všimněte, že prostě oba ty stavy se tam přenášejí. Oba mají ty hodnoty, jaký měly. Chci ukázat třeba jednu zajímavou věc. Já třeba, když tam přidám ještě další ten automat, tak já jsem třeba tam schválně nastavil, že stav z toho třetího se automaticky